Zdravím všechny ve znamení váhy u výkladu na měsíc leden. Pojďme na to. Je to výklad pro ženy i pro muže. Zároveň ráda bych vám poděkovala za sledování, za lajky a pojďme na to. Já se nejprve zeptám, co máte zanechat v roce 2021. Co máte zanechat? Co máte nechat být, takzvaně plavat? A kam se máte vydat v lednu, na co se máte zaměřit, kam bude směřovat vaše energie. Tak já budu hovořit zároveň k ženám i k mužům a tak pojďme na to. Co máte zanechat? Na první dojem se mi chce říct trable. Je tady pětka pentaklů, otočená devítka holí. Já si k tomu ještě doložím. Rytíř mečů, trable, hádky, nesváry. A je tady jediná karta otočená, ta královna poháru. Já si k tomu doložím tady, co nám tím karty chtějí říci. Ještě. Mám pocit, že ty trable, problémy se týkají vašich nejbližších. Jsou to je to takové to chování, kdy tu vaši nespokojenost prostě odnese ten, který je vám nejbližší. Jako kdybyste možná i v té vaší zaslepenosti, je tady otočená velekněžka, v té zaslepenosti i odmítali možná někoho, kdo vám chce pomoci. Já si to ještě tady doložím. Opravdu tu vaši nepohodu v oblasti lásky, ale spíše v oblasti citů, v oblasti komunikace s lidmi ve smyslu soucítit s někým. Možná, že i vám chybí svým způsobem empatie, nebo jste na to neměli teď konstelaci dobrou. Já si teda tady tam ještě jednu kartu mě vypadla. Začíná šestka hůlek, ano. Zanechte v tom roce 2021 i takovéto chování, tedy otočený rytíř mečů a potom otočená šestka hulek. Takovou tu razanci, takovéto sváření hádky, rozmíchávání, protože vám to vlastně nepřineslo a ani nepřináší teď a tady žádný pocit spokojenosti, pocit, že se vám něco povedlo. Čili tuto energii zanechte v roce 2021. Já se ještě tady podívám na tu královnu poháru. Je to výklad pro ženy? Ano, je to otočené eso poháru. Opravdu se rozlučte s tím, že se vám nějakým způsobem nedařilo sdílet příjemnou atmosféru s někým, sdílet lásku, být příjemní na okolí. Vy jste byli, bych řekla, možná i nepříjemní, zaslepení svými problémy, svým takovým pocitem, že vám, jak se říká, pšenka nekvete v té oblasti lásky. Tak tento pocit nechte v roce 2021, nebo ty problémy prostě nechte je tomu roku, už se s tím rozlučte. Na co se máte zaměřit nebo kam budete putovat, je tady otočená desítka mečů. Už opravdu ta situace tady je, dalo by se říct, prohloubená. Otočená sedmička poháru, páže pentaklů a otočený rytíř holí. Na spodku balíčku je šestka pentaklů, se ještě podívám. Otočený císař, no tak už to tady máme. Je to jak pro ženy, tak pro muže. Opravdu ta energie nebyla hezká.
Já už jsem to tady trošičku cítila z těch karet a ten otočený císař nám to potvrdil. Prostě ta vaše náladovost, nespokojenost, která vyvěrá z toho, že se nemůžete napojit, mi tak přijde napojit na vaši okolí, souznít s nimi, že jste opravdu ta osoba, se kterou se možná nikdo nechce nic moc mít nebo se s ní bavit, protože ten otočený císař není hezká energie, je to člověk, který jenom kritizuje okolí, ze kterého už padají prostě ty ostré meče a vás to nepřivede ani v tom lednu k něčemu produktivnějšímu. Naopak vás to úplně položí, ten pocit, že nemůžete najít nikoho, kdo vám takzvaně rozumí. Je tady drobná energie páže mečů, páže pentaklů. Vy vlastně mám pocit z té karty tady, že nakonec zůstanete jakoby osamělí, osamocení a budete tak jako potajnu pokukovat po okolí, možná budete přemýšlet, na koho byste se napojili nebo kdo by tak vám věnoval čas, ale mám pocit, že s tou energií, se kterou jste byli a která se i trošičku přenáší do ledna. Je to hodně díky tomu, díky vašim deziluzím, díky vašim představám, které ale jsou ve spojení s toutočinou veletněžkou takové hodně zkreslené, jo? Jako kdybyste si žili v jiném světě a tím pádem, jak se říká, mimo realitu, a tím pádem se nedokážete napojit i na ty přítomné. Já se zeptám, jaká bude energie pro ženy, dvě karty dáme a zvlášť pro muže. Ženy tady mají sedmičku pentaklů, otočený král poháru, ano. Je tady, zase jsou tady vidět ty emoce, ale ženy už se trošičku pozastaví nad tím, mám pocit, že si zhodnotí tu situaci a aspoň se nad tím pozastaví a to pozastavení už je tady vidět v té kartě páže pentaklu. Muži tady mají otočené kolo štěstí už po druhé a královna pentaklu. Muži mám pocit, že budou hledat tak, jak budou pokukovat, tak je tady prostě královna pentaklů. Jo, tady je to pokukování. Možná, že budou pokukovat po nějaké ženě, která by jim pomohla, nějakým způsobem uzemnila, ve smyslu nabídla nějaké řešení, nějaké, chce se mi říct, které vrátila do té reálné situace, do té objektivní situace. Co vám karty radí? Tak už mi tady vypadla, dáme sem tři karty. Tady hvězda, trní. Dopis. Tak dáme ještě jednu, dáme sem čtyři strom. Tak a pro muže tři karty. Kytice, páv, kříž. Tak pro ženy je tady hvězda a taková, dala by si říct, trnová koruna. Já mám pocit, že to jsou možná ty vaše deziluze, že jsou to rady, tyto malé kartičky, jsou to rady, dopis a strom. Rada, dopis. Možná napište vy někomu. Je to v té kartě toho pozastavení, ta sedmička pentaklů, zhodnocení. Možná vy napište někomu, spojte se s někým, kdo by vám možná dal radu nebo pomohl. Je tady i otočený král poháru. Jo, ženy tady mají otočeného krále poháru. Není to úplně, nejsou to karty o vztahu, jsou to karty o vašich deziluzích, o takovém nepříjemném chování, o vás samých, ale možná ten dopis tady vyšel pod tou kartou otočený král poháru. Pokud
se ty deziluze, pokud potřebujete se na někoho napojit, je tady karta dvojka poháru v té minulosti, zbavit se nějaký deziluzí, tak prostě napište někomu, napište zprávu třeba tomu králi poháru, který tady je, nebo někým, někomu s touto energií. Je to člověk velmi, je teda člověk, je to energie velmi nestabilní, ale na mě to spíš působí, že je to energie vaše, jo? Taková ta, která se už tady prolíná s těmi poháry, nestabilita, labilita. Možná, že máte napsat někomu, kdo vám pomůže prostě najít tu realitu, jo? najít nějaký smysl v životě. Něco, co je jasné, jako ten strom, jo? Ten strom prostě tady stojí, ten tady je, to není žádná iluze ani deziluze. No dáme si tam ještě jednu kartu, ať nám to karty řeknou jasněji. No, tak neřekli nám to karty jasněji. Jsou to rady, no, tak tak ještě jednu. Chameleon. Tak já už to teda také řeknu s tím hadem, tak to tady máme potvrzené prostě já se vrátím k té kartě toho otočeného císaře, jo. To je člověk, který se nikomu nepřizpůsobí, který prostě si mele svou, který dělá rozhodnutí hlava, nehlava, a tady ta rada s tou kobrou i s tím chameleonem, prostě přizpůsobte se situaci, přizpůsobte se tomu, těm změnám, které tady jsou. A ty změny jsou tady, protože máte zanechat energii, kdy se nemůžete na někoho napojit. Tak jak vše má v sobě něco pozitivního, tak i ten had, i ten chameleon prostě ve smyslu buďte hbití, jakoby flexibilní, chce se mi říct, buďte flexibilní jako ten had, buďte adaptabilní jako ten chameleon, přizpůsobte se situaci, možná i napište někomu, s kým chcete komunikovat, protože vy potřebujete s někým komunikovat, ale myslím si, že face to face už tady máte naděláno kolem sebe spoustu ticha díky vaší energii. Takže možná zkuste se vy změnit, zkuste prostě být, se přizpůsobit té situaci, zbavit se těch deziluzí, proměnit se v někoho jiného. Jo? Ten chameleon je o přizpůsobení. Prostě nahoďte jinou barvu, jinou náladu, než to, co jste měli doposud a s čím se máte prostě rozloučit. Muži tady mají kytici, páv a kříž. Já jsem tam taky ještě jednu kartu. Ta kytice, tak jak jsem měla pocit, že tady se můžete napojit na nějakou ženu, která vám pomůže tu situaci takzvaně ustát. Ale je tam ještě ten kříž, tak se zeptáme. Rozcestí. Já to řeknu, jak mě to napadlo, prostě první, spojte se s nějakou ženou, o které víte, že vám zvedne sebevědomí, jo? Že to je tady i ten páv, která vám prostě načechrá to peří, jo? Která vám zvedne vaše ego, protože vy to potřebujete. Vy na spodku balíčku jste otočený císař a vy určitě potřebujete z této situace, z této šlamastiky nějakým způsobem vyjít jako císař, jako muž s hlavou nahoru. A ten kříž, jsem se ještě ptala, zanechte tady to rozcestí, čili zanechte, pohřběte tady tuto energii. Dáme tam ještě jednu kartu na to rozcestí, ať teda máme jasno, co je tím myšleno, to rozcestí. Tak, Buddha. Hmm.
Jsou to zajímavé karty, ale i s tím Budhou opravdu mám pocit, že vám karty radí prostě více přemýšlet, více se uvést, více se zamyslet nad tím, nad tou objektivitou, nad tou realitou, protože vy jste trošku byli takzvaně mimo. Jo? To je ta otočená velekněžka a možná, že tady ten kříž s tím rozcestím možná prostě opravdu nechte za sebou tu cestu, po které jste šli a dejte se na jinou cestu, na tu cestu sklidnění, přemýšlení. Mám pocit, že to rozcestí, že opravdu tady je vidět, jsou vidět ty dvě cesty. Tady je ta, kterou máte prostě zanechat, už po ní nemáte jít dál a máte jít dál po té cestě, kde je ten Buddha, to znamená cesta nějakého zrání, na které vám možná pomůže ta žena. Jestli jste ženatí, tak možná partnerka, možná manželka, možná nějaká žena, která je kolem vás, která je stabilní. Jo, jako kdybyste se měli napojit na někoho stabilního, kdo vám zvedne ego, kdo vám načechrá peří a máte prostě pohřbít tu cestu, nechat jí, po které jste šli nyní a více meditovat, více se sklidnit. Takže to bylo vše na měsíc leden.